příjemné chvíle u monitorů a obrazovek všem divákům internetové televize Cestí k sobě. Mým dnešním hostem a vámi velmi oblíbeným hostem je pan doktor Petr Hampl. Vítám ho tady. Dobrý den, ahoj. Než se dostaneme tady k tomu pokladu, tak bych se rád zeptal na aktuální věci, protože natáčíme 15. října v době koronavirové krize a v době den po zápase našich fotbalistů. Co říkáš na to pokleknutí? Tak samozřejmě asi se ode čeká, že řeknu, že to je skandální a já to opravdu vnímám jako skandální. Ale taky k tomu chci říct, že to není něco, co by vzniklo před pár dny, že to je spíš, myslím, otázka nějaké dlouhodobé záležitosti. My všichni, kdo sledujeme fotbal, co jsou v téhle zemi asi všichni muži a podstatná část žen, tak za ty desítky let jsme viděli, že fotbal, který se za mého dětství byl taková docela chlapská záležitost, bylo to hodně o férovosti a podobně, takže se stává více a více takovou změkčivou věcí, zvláště na vrcholový fotbal, že je to hodně o módě a že ty fotbalisti jsou takový možná skoro místy víc baletky, než jakoby chlapist v těch starých generacích. A ono je potom logické, že se tedy osobnostně mění ty fotbalisti, že je snaží a snaží je natlačit do takových nepřijatelných postojů, protože prostě dělají, co se po nich chce, navléknou na sebe ty odporné dresy, které, já nevím vůbec, jak to nazvat, které všem vadí, jim samotným taky asi, ale neodváží se klást odpor. Teď pokoje já se obávám, že příště cokoliv dalšího někdo bude po nich chít, aby oslovovali Grétu nebo já nevím co. A udělají to taky, protože hmm. jsou zvyklí poslouchat a už to nejsou ty, ty chlapi, ty sportovci, co v fotbale bývali. No, je to škoda. Právě my jsme byli zvyklí na ty sportovci, kteří nějakou formou vždycky vyjádřili svůj nesouhlas, ať už to byla okupace, nebo ať už to bylo to, že, že se chovali jako chlapi, opravdu. Taky byli to, že často bojáci, třeba, ty sportovci zároveň. Jo. To dneska už je úplně jiná skupina lidí. No, já zatím vidím odnárodnění. Hmm, hmm. Prostě už to není národní dres, není to národní symbol. A ještě vlastně oslavovat nějakou rasistickou, e, rabující lůzu, to mi připadá dost směšné. Jo, směšné i smutné. Smutné. Dobře, e, a co COVID? COVID. Když mluvím o COVIDu, já bych nejdřív rád využil té příležitosti a poprosil diváky, aby se v té věci chovali zodpovědně, bez ohledu na to, co dělá vláda nebo co dělá kdo jiný. Je to hodně o osobní odpovědnosti každého člověka jak se říká, roušky, distancování, vyhýbat se zbytečně velkým davům. Prosím, berte to vážně, i kdyby to mělo být jenom pro vás a pro vaše rodiče, tak to je jedna věc. Druhá věc, když to vezmu víc ze široka. Myslím, že ten covid je takové dobré připomenutí toho, že žijeme ve světě, kde během 24 hodin si jakýkoliv mikroorganizace může dostat úplně kamkoliv. To je něco, co naši rodiče ještě neznali. Plus přes ty hranice přichází každý rok 100 tisíce miliony lidí. To je vlastně nemožné udržet v karanténu nebo něco mezi tím. To znamená, že jsme vlastně strašně bezbraní. Ten COVID nakonec možná ještě není tak strašná věc. Může si představit dramaticky horší nějaký mikroorganismus, který by tady zabíjel opravdu po, po 100 tisících. A také by se za 24 hodin dostal po celé země kvůli, také by se ho asi nedařilo držet někdy na hranicích. A mně se zdá, že teď jsou, máme takové dvě cesty. Jedna cesta je změnit chování, jak tomu říká nový normál, to znamená připustit si, že už pořád bude muset mít občas roušky nebo od sebe být daleko a jako se dneska sleduje třeba počasí, tak sledovat nějakou epidemiologickou situaci, prostě chovat se trochu jinak. A druhá možnost je vrátit se k takovým uzavřenějším hranicím, nemyslím, jako to mělo třeba komunistické Československo, ale třeba západní Německo 80. let. Jo, že to nebyl žádný teror, ale cestoval jsem mnohem méně než teď. Člověk nebyl každý týden na služební cestě někde v zahraničí. No a potom samozřejmě bylo daleko snažší případně nějakou část světa ubránit před tím, aby se dostal ten nový mikroorganismus. Jako a myslím, že bez ohledu na to, co teď dělá vláda a co bude v těch dalších týdnech, a jak by budou protestovat mm -hmm. nebo nebudou, že tohle dělá bude stát před námi. Jestli chceme žít v zemi s totálně otevřenými hranicemi, a potom bude muset počítat s tím, že se budou vnikat nové mikroorganismy, anebo v zemi, která si ty hranice trošku uzavře, a pak budeme moci jít svobodně i uvnitř. Mně to trošku připadá, že se taky tím humbukem kolem, který vlastně bych řekl, celé to znevažuje, protože rádio, televize, hlavní mainstreamová časopisy chrlí neustále COVID, COVID, COVID. Lidi už to nebaví, ale dívají se na to. A je to, jak kdyby to mělo něco zamaskovat z mého pledu ekonomickou krizi, jo? která tady zákonitě musela přijít, protože ten 2008 ta krize vyřešena nebyla, že ta se jenom oddálila. Takže bych řekl, ten humbuk má tohle zakrýt a teď se může lidem říct, tak nepůjdou výplaty takové, nepůjde mzdy nahoru, buďte rádi, že máte práci. Protože byl COVID, ne protože byla krize, že jo? Tohle rozhodně bude fungovat, ale já bych řekl nějakou dobu. Protože, jak jsi se o tom zmínil, ono už před tou, před tím, než se vůbec objevila ta nemoc, byly známky, že automobilový průmysl zpomaluje, byly známky, že některé ty zahraniční korporace už tady chtějí rušit pracovní místa. Jo, to znamená, ono, ono se to fakticky tak krize byla, i kdyby nebyla žádná epidemie. Toho ji urychlilo, mm. ale ten systém se řídil do krize v každém případě. Hmm. Já, kdy už jsme u těch rušení firm, že Já si vzpomínám, jak jsme byli v Příčově, že jak bylo setkání, tak tam nějací místní chvilkaři měli plagát, že prostě národním firmám, že prostě fandíme tomu zahraničnímu kapitálu. A týden na to vlastně zesadl čan výroba síru bylo rozhodnuto, že se přestěhuje pryč. A ani starosta to nevěděl, sedlčan, že jo. Přičový jsou sedlčan. A vlastně co teď s tím plagátem, že, že tam přijdou lidi o pracovní místa, si 300, což je šílené, že jo. A teď lentilky, které tady měly tu stoletou tradici, tak se ruší výroba v Česku, že jo. A bude se vyrábět v Hamburku, jo. A ještě to nebudou ty lentilky toho našeho typu, Druhá věc je, že nikdo to tady nemůže vyrábět, protože Nestle si koupil všechny licence, takže máme smůlu. Naše děti přijde o lentilky, teď je teda vnoučata nebo... Já se dokonce obávám, že on si ty licence nekoupil, že on ty licence dostal zadarmo. To, to tedy... jo, protože ono to není tak, že když jsme přijde ta korporace, že by zaplatila nějaké obrovské miliardy za to, že tady může převzít českou firmu. Je. Ona, takže je tak, že ona sem přijde, převzme českou firmu a ještě dostane od české vlády, teď naposledy minulý týden zase byl schvál nějakých dalších půl miliardy korun, takže je. spíše to nestále, ještě dostala peníze od daňových poplatníků za to, že si to vzala. A to, že česká vláda uzavírá tyhle ty smlouvy tak, že se vzdává i těch jako místních značek, těch vlastně nejcennějších, je to je, je, to naprosto děsivé až, až zločinecké, když vezmu, co se děje na tom trhu, tak asi nejhorší příklad toho je od značka Škoda, kterou Volkswagen nejenže zadarmo dostal, ale teď ta mateřská firma Volkswagen tu značku Škoda pronajímá Boleslavské Škodovce a Boleslavská Škodovka každý rok platí několik miliard korun za to, že může používat značku Škoda a nikdo není ve vězení. To není úplně normální být jako. A tím pádem tady Škodovka neplatí daně. Ano. Ty daně se přesouvají matce do Německa. Ano. No. no. a teď ještě chtějí tu Škodovku devalvovat, že se říká, že místo těch kvalitních aut se budou dělat nízkonákladová auta, že Takže já říkám, to je ten důsledek, no. Dobře, vraťme se teda k spisovateli Hamplovi. Mm -hmm. První knižka měla obrovský úspěch, 15 tisíc kusů. Teď se... je prodáno 16 a něco, ale pořád se prodává každý den. to bude dál. Jo, Čili ve velmi krátké době se prodalo 16 000 kusů. A čo? vlastně bez jakékoliv zmínky v mainstreamu, bez jediné recenze. Ano, pro... prodalo se to. Vyšla uh, Před měsícem vyšla tahle knížka, nová, Cesta z nevolnictví. Mimochodem, uh, byl jsem na křtinách, na křtu. A to se netušil, jak může být, kolik tam bylo, 100, 200. 100, asi 100 lidí tam bylo. No. A víc jsem nevešlo. No, venku čekali lidé. Ano, někteří ano. Nevěš... se nevešli dovnitř, no. je to pravda. A řekl bych významné osobnosti, velmi zajímavé lidi, Lidé. A nejenom, řekněme, starší generace, jako bych řekl, docenti a tak, ale byl tam třeba i youtuber Kubásek, že jo. No. Takže uh, docela zajímavá sešlost. A bylo vidět, že. Uh, už ta první musela oslovit hodně lidí, a lidi se češeli na tuhle druhou. My určitě celou nepodoberem, protože ne, ne, uh, diváky nechceme okrást o ten zážitek si to přečíst. Nicméně, co bych řekl, že bychom určitě měli zmínit, mm -hmm. je to aktuální to, že muži nejsou muži a ženy nejsou ženy. Je mnoho vysvětlení, hormony ve vodě a další věci, ale ty jsi přišel úplně s něčím jiným. Já vlastně v celé té knížce se snažím ukázat, že svět, ve kterém dneska žijeme, a do kterého dorůstají ti dnešní mladí, kterým je dneska 20, 25, 20, ale i třeba ti, kterým už je dneska 35 a už taky vyrůstají v tom novém světě, že ten svět je naprosto radikálně jiný od toho světa, který byl třeba ještě v 80. letech. Ať už v Československu, nebo ve Spojených státech, nebo ve Francii, nebo v Rusku. A že nám tady u tak jako trochu uteklo, nebo jsme si nevšimli, jak strašně hluboká ta změna byla. A je to změna od takového světa, který byl převážně místní, kdy člověk žil v nějakém městečku, pracoval v tom městečku, byl závislý na tom, jak to tam vypadá, tam měl svoji rodinu, když dělal dobře svoji práci, tak se měl docela dobře, ať už žil v komunismu, nebo v kapitalismu, nebo v čemkoliv jiném, to je, to je nakonec jedno. A že jsme se od toho do toho světa posunuje k takovému světu, který je absolutně propojený, totálně globalizovaný a který fakticky patří několika korporacím, a kdy vlastně každý člověk, nebo skoro každý člověk je v nejistotě, i když mám v nějaké fabrice a dělám dobře svoji práci, tak se jim může stát, že někde v New Yorku nebo v Amsterdamu řeknou, tam v tom, v kolíně je nízká ziskovost a my to posuneme jinám. A ten člověk, který žije v kolíně a dělá výborně svoji práci, na tom nemůže nic změnit, najednou fabrika je zavřená a tím pádem je daleko těžší vést takový normální život, mm -hmm. je daleko těžší plánovat, protože vy nevíte, co bude za dva roky, za pět let, za deset let, dokážu splácet tu hypotéku, budu mít za deset let práci, co teď si pořídím děti a může se stát, že za dva roky zruší moji fabriku nebo za patnáct let. A to zná, lidé žijí v takovém provizoriu nejistotě, a potom je samozřejmě velice těžké se orientovat na, na rodinu, na tradiční hodnoty, na nějaké sluš, slušné vztahy kolem. Je to obtížnější pro ty mladé lidi. Hmm. V podstatě ještě za mého dětství na vesnici všichni lidi byli strajčkové tetičky, že jo? Ta komunita spolu sou náležela, že jo? A to se úplně v těch anonymních sídlištích vymizelo, že jo? Tady ty vazby rodiny. Vymizela trojgenerace, že jo? Kde Vždycky byl prarodiče, ano. rodiče děti. Prarodiče většinou se starali o děti, rodiče pracovali. To úplně se vytratilo, že jo. prarodiče dneska vodí pejsky po sídlištích a děti nejsou. Že jo. Což je do značné míry dáno tím právě, že je velice obtížné plánovat. A druhá věc, ty vztahy, jak jsi to řekl, protože najednou člověk už nepatří na nějaké místo, kde by už jeho generace žila hmm. třeba jako nějakou dobu, že už by tam třeba vyrůstali jeho rodiče nebo konce jeho prarodiče v tom místě, ale neustále se přesouváme, každý patříme do nějaké obrovské globální masy. A já se v té knize snažím ukázat, že ono se to netýká zase jako všech lidí stejně, že pořád jsou nějaké skupiny lidí, které tomu unikají. Ale ti, kdo určují tu celkovou morální atmosféru, ti, že opracují vesně sporty korporace, a ti, Žijí v tom světě, který je takový jako úplně globální. To znamená, nepatří nikam, nemají žádnou jistotu, dneska pracuji pro IBM, zítra mě IBM vyhodí, možná budu pracovat pro někoho jiného, možná vůbec. Takže si takže to heslo je užít z letošního roku, protože nevím, co bude za rok, za dva. Hmm. Právě to je ta možná i zajímavá věc, tam zmiňuješ Izrael, ano. který vlastně má specifikum v tomhle, že tam ty globální filmy se moc nehrnuly, protože v riskantním prostředí, tudíž tam vznikaly místní menší firmy. A taky Izrael, co se týče dětí, tak ta porodnost je tam podstatně větší než ve zbytku světa. Že jo? Jednoznačně ano. Izrael je unikátní tím, že je to jediná země západního civilizačního okruhu, která má muslimskou menšinu, a ti nemuslimové tam mají stejnou porodnost jako ti muslimové. No. To znamená, že jim nehrozí, že muslimové za chvíli přečíst A teď diváka možná napadá, že to je kvůli takovým těm hodně radikálním náboženským židům, ale ne, ono i mezi obyčejnými židy, yeah. myslím, jako běžnými izraelskými občany, je taková porodnost, že tím dorovnávají tu arabskou menšinu, mm. nebo tu, tu muslimskou menšinu. A je to značné, míry to, jak říkáš, v Izraeli je málo firm, které patří cizincům, mm. Ono taky, kdyby dneska někdo chtěl si založit montovnu v Izraeli, tak to by ho asi, asi by nedostal žádnou na to dotaci nebo pobítku nebo něco takového. A druhá věc, o které se v té knize zmiňuju, je ten, ta vojenská záležitost. Protože když si vezmeme, jaký lidé jsou dneska u nás v těch nejvyšších funkcích, ať už ve vedení politických stran, nebo, nebo v těch největších podniků, nebo v médiích, tak to jsou většinou lidé, kteří tam dělají 20-30 let kariéru, jsou to takové většinou byrokratické šedé myši. Zatímco, když se podíváme, z jakých lidí se v Izraeli sestává tahle ta elitní nejvyšší vrstva, tak to jsou všechno bývají vojáci, často lidé, kteří se třeba vyznamenali někde v boji, kteří byli v elitních jednotkách. To znamená vlastně povahově úplně jiné charaktery. Yeah. A to samozřejmě tu zemi formuje jinak. Přesně tak, jo. Čili, um... Kdybych se ještě vrátil k těm nadnárodním firmám, těm velkým korporacím, které de facto bych řekl, ničí kapitalismus. Ano. Jo? Protože vlastně jim spíš vyhovuje ten neomarxismus. Ano, ano. Jo? Což je paradox, že? by nadnárodním velkým firmám vyhoval neomarxismus. Jo? A vlastně oni ho tím pádem šestrany podporují. Jednoznačně. On se toho všiml, už profesor Keller, já ho také v té knize několikrát cituji, že ten neomarxismus, který původně měl být takovou jako revoluční ideologií právě proti velkému kapitálu, že se nechal, na jednu stranu nechal se perfektně ochočit s tím velkým kapitálem a naopak ten velký kapitál, že ho používá jako zbraň proti obyčejným lidem. A sice, že vlastně ničí jejich morálku, jejich rodinné životy, jejich dějiny, jejich příslušnost k nějakému místu, jejich pohlavní identitu, vlastně úplně všechno. A na jedné straně to pak vede k tomu, že člověk je dokonavý konzument, dokonavý zákazník, co se mu ukáže na reklamě, to yes. si koupí. Já v té knize taky cituji některé reklamní experty, kteří říkají, ještě nikdy nebylo tak snadné prodat jeden věci, které nepotřebují a na které nemají, které si nemohou yes. dovolit. Jo, takže to je na jedné straně takový snadný konzument, snadná oběť a na druhé straně perfektní zaměstnanec, který nedělá žádné problémy, neodmítá se stěhovat, protože by někde měl kořeny, mm -hmm. nemá žádné svoje zájmy, ve všem se přizpůsobí. A to je to, je to k čemu korporace ten neomarketismus používají. Teď, jak byly volby, tak komunisté zahučili, že těžký propad. A člověk si vlastně uvědomil jednu věc, že oni vlastně po druhé světové válce přestali být komunisty a začali být hlídacími psy Sovětského svazu, ano. že? prodlouženou rukou. V 89. pocítili zradu, že Moskva zradila. Od té doby tak nějak tápají a v podstatě nemají nějaký program. A jedinou výjimkou je konečná, která hlasuje s těmi euro, protože ona zjistila, že ten Brusel vlastně, to je ten marxismus, na kterém vlastně Ona vyrostla, že? An. To je ten komunismus, co se učila, co jsou ty teorie Marxovi, všechno, že Takže teď se všichni diví, že ona tak hlasuje. Ne, ona hlasuje jako komunistka, že Možná si teď zvolí komunisti jako předsedkyně, že Ale je to paradox, že konečná objeví v Bruselu, v baště nadnárodních společností a firm marxismus, leninismus, že Já bych ještě připomněl druhý typ pol té komunistické strany. Vedete Kateřiny Konečné, která zjevně stojí na, na straně těch globálních korporací, dělá všechno, co se po ní chce, možná proto, aby si vysloužil nějakou lepší, lepší funkci, ale možná proto, že jednou bude v nějakém Hanivelu nebo Siemensu jako ředitelka pro společenskou odpovědnost, to si yep. jako dokážu představit. Ale že tam jsou i ti, já bych řekl, staří komunisté, mě napadá třeba Josef Skála, kteří já bych možná se, ne, se nazvat nacionalisty. Opravdu to, to jejich myšlení je hodně vlastenecké. A já svým způsobem si říkám, že to jsou vlastně lidé, kteří trošku viděli na tom převratu v roce 89. Protože mnozí z nich byli na těch funkcionářských místech a kdyby ten režim pokračoval, tak oni by byli dále ti funkcionáři, možná by si dopouštěli nějakých i třeba hnusných věcí, ale protože ten režim skončil, oni už neměli možnost takhle v tom pokračovat mnoho desítek let byli opravdu pod stolakem, se jim dobře, různé útoky proti nim byly a ono je to charakterově sformovalo jinak. A najednou vlastně vidíme, že to jsou slušní lidé, kteří mají nějaké charaktery, záleží na téhle zemi. Takže já teď nevím, jak to dopadne v té komunistické straně, jestli to půjde tím globalistickým směrem, směrem, anebo tím směrem vlasteneckým. Sledují to, co je to věc komunistů, musí se rozhodnout oni. Já, pan Skale je docela příjemný vzdělaný muž. Jako. A je to paradox, že komunista je nacionalista a ne internacionalista, což byl se říkalo, komunista musí být internacionalista, ano. což je tak konečná, že jo? Ano, ano. Uhum. Na druhou stranu, pan Skála někde dokonce objevil nějaký, jak bych řekl, veršík, nebo tedy citát uhum. Vladimira Ilčeva, jiná, který na nějakém sjezdu řekl, že komunisté mají vždycky podporovat nacionální hnutí v každé zemi. Uhum. Takže oni tam asi mají obě ty, ty možnosti, ale rozhodně si myslím, že tam jsou v tuto chvíli nějací lidé, kterým záleží na téhle zemi a kteří by rádi, abychom se vrátili k národní samostatnosti. To určitě ano. Jo, jo, plný souhlas. Říkám, o jejich problém je, že v podstatě Putin ano i ne v něčem, jo? Ano. A v něčem ne, že jo? Takže tam to nemá jasné, tak soustředí se na sebe, no. Ano. Jo. Já bych se ještě vrátil zpátky k té mladé generaci, jak jsme hmm. říkali, která je teda... Uh, úplně jiná a tam píšeš ta její přirozená revolučnost, jo. A uh, já bych si tady trošku přirál polívčičku. Mm -hmm. uh, byl tady na rozhovoru profesor Grov a ten vysvětoval tu revolučnost mladých jakože naprosto přirozená, protože vzniká v prenatálu, vlastně mm -hmm. při tom, když to dítě se rodí, jak bojuje, prochází těmi porodními cestami, mm -hmm tak tam v něm získá ten náboj té revolučnosti, který se projeví pak vlastně v té pubertě a po pubertě. Že jo? Ty vidíš ty změny dlouhodobě vztahy mladých, starých úplně jinak. Že jo. Já se snažím si všímat, já nemám možnost analyzovat, co se děje před narozením, ale já si všímám toho, jaké sociální a ekonomické síly ty lidi formují. A ono se zná, že v tuto chvíli to jde oboje stejným směrem. Když jsme u té revolučnosti, já v té knize právě upozorňuju, že ta současná mladá generace nebo její většina, že je právě překvapivě nerevoluční. Jeden americký psycholog současný řekl nedávno, že kdyby se s dnešními šedesátníky, když by mladí zacházelo tak, jako s dnešními mladými, že by tehdy udělali revoluci. Ale ne. my vidíme, že ta dnešní mladá generace, a teď nemyslím všechny, ale ty, kdo jsou z nejviditelnější, ty, kdo nám ukazují média, že oni jsou naopak neuvěřitelně poslušní, lojální, nechají si líbit úplně všechno. To jsme tady třeba viděli v České republice za poslední, řekněme, rok až dva, kdy jim vystaví nějakou postiženou bobertečku a řeknou jim, musíte se té holce klanět. A nikdo z nich nemá odvahu říct, to je blbost. A opravdu to udělají kdyby jim s minutím řekli, já nevím, musíte se, já nevím, si nechat načurat na hlavu, omluvám se divákům, tak oni to udělají. tak strašně jsou konformní a tak strašně jsou zvyklí poslouchat, koupí si, co se chce, aby se koupili, udělají co co chce, aby se udělali, když se mají přesovat, přestěhují se, nemají, nemají nic takového svého, za tím by se stáli. A kde se to v nich vzalo, nebo spíš kde se to vytratilo? Já myslím, že tady je jednak takový třídící mechanismus. Protože už od základní školy jsou preferováni lidé, kteří jsou hodně konformní. To znamená takové ty nezávislé typy, ty trochu rebelské, které by se v nějakém běžném podnikatelském světě z nich staly ty, ty mačové a majitelé firem, ti jsou stranou. Ti se většinou už ani nedostanou na vysokou školu, ti jsou dneska někdy ve skladištích nebo u pásů. Prostě někdy se jim podaří udělat si malou firmičku. Ale, ale v zásadě jsou, jsou stranou. Takže tam je tenhle ten výběrový mechanismus. A druhá věc, která funguje, my jsme tady mluvili o tom, že se svět stal globálním, že je velice obtížné už dneska žít v nějakém městečku svými věcmi, že každý je velice ovlivněn tím, co udělají to, to panstvo nahoře a vlastně je těžké se proti tomu bránit. A tohle to všechno vede lidi k tomu, že se snaží každý vyšpohat se co nejvíc může. Protože co se dá v takové situaci dělat, stát se také příslušníkem té elity? To znamená, najednou už nejde o to, abych poctivě pracoval, jde o to, abych se vyšpehal ještě výš a ještě výš. Takže ti lidé spolu začínají soutěžit, často se k sobě chovají tak, jako by se v předchozí generace k sobě nechovaly. Ona sociologická data, to mám také v té knize, ukazují, že ubývá důvěry mezi lidmi. Že dnešní mladí, když se jich ptáte, jestli důvěřují ostatním lidem, mm -hmm. tak jim důvěřují mnohem méně, než jim důvěřují jejich rodiče a prarodiče. A ta stejná změna je i tady, kde byl socialistický svět, i v zahraničí, kde byl kapitalistický svět. Mm -hmm. jo, takže tak jako přestávají si důvěřovat, navzájem proti sobě strašně ostře konkurují, každý se snaží vyšpovat se nahoru, no a soutěží často tím, kdo je poslušnější, kdo je lojálnější, kdo se dokáže víc ponižovat. Zase to dneska vidíme, začínali jsme tím americkým hnutím proti takzvanému rasismu. Jak se dneska pozná příslušník elity, ten ten student z toho z té nejlepší školy za milion dolarů ročně. Ne tak, že umí šermovat, jako třeba by v minulosti byl nějaký no. příslušník aristokracie. On se pozná podle toho, že jde a líbá nebo ojizuje boty nějakému černému gangstrovi. Že se umí ponižovat. Hmm. To, je, to, je, vlastně úplně opačná, opačné, než to bývalo. Aha. Já říkám, to je uh, uh, problém momentálně Ameriky, ale jak bývá no, Spojených států, a jak bývá dobrým zvykem, to, co je ve Spojených státech dnes, tak zhruba za těch 20 let, ale ten čas se zrychluje, možná i dřív bude tady, jo, že ne, že by jako Romové povstali, teda, že, že bychom límali Romům boty, ale nicméně tady ty projevy nevážení si vztahu, nevážení si majetku. Jo, přeci člověk, který pracuje, ví, co to obnáší, třeba mít firmu, nepůjde nezapálit cizí obchod a nezmátit lidi, že jo? To je jenom nějaký chorý mozek nebo sfanatizovaný mozek. Sfanatizovaný, ano. Jo? ale zatím někdo musí stát. Jako tohle to stojí peníze, šílené peníze. Já myslím, že to... Takové, tady, tady dvě věci. Jedna věc, jestli to půjde k nám. Já se obávám, že to už u nás dokonce je s těmi 20 lety máš pravdu, ale ono se to urychluje. Protože dneska má internet, čeští studenti vidí americké studenty, mnoho z nich jezdí na stáže, to znamená, že ono to je rychlé a rychlé. A upozorňuji na to třeba proděkanka Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, před pár měsíci vydala takový jako autoritativní článek o tom, že Češi mohou za zotročování Černochů. Jako bychom tady měli nějaké černé otroky. A normálně to tam napsala na tvrdo ta paní, která historička, že my Češi neseme vinu za to, že jsme skoro měli, nebo jako nějak zprostředkovaně měli černé otroky. Což jo, je to úplně absurdní a pitomost. Ale je to pokyn pro ty lojální a takové ty poslušné studentíky. Ano, takhle si to máte myslet. Máte si myslet, že, že že neseme vinu za to otroctví. Pokud se to objeví ten černoch, taky můžete oizovat boty, nebo co, co jiného se dá oizovat takovému černochovi. A posouvá se to. Yes. Takže si myslím, že to je rychlejší. Druhá věc je kdo to rozběhl, my víme, kdo to rozběhl ve Spojených státech. Ale že to rozběhl nemusí znamenat, že v této chvíli ještě to má pod kontrolou. Já se obávám, že dneska už nemá v tuto chvíli pod kontrolou nikdo, že už je to úplně vymklo s rukou, má to psychologicky takovou davovou povahu. Jako když máte proce dav a teď mu řeknete, zapalte tam ten dům, ten dav se dá do pohybu, tak vy už ztratíte možnost to zastavit. Jo, když se davu postavíte na cestu, ušlape vás. A bojím se, že tohle to se stalo. Že už to chytilo tu davovost, takže už to teď neovládá nikdo. No, člověk si právě říká, protože viděl hodně filmů, které jsem dou, a mnohdy čím dál stupidnější, a tam prostě funguje ta CIA a FBI perfektně. Jak je možné, že si CIA a FBI nechali do Spojených států proniknout Borce z Antifi z celého světa, z Německa, z Dánska, z Holandska, kteří to tam organizují, že jo? Vždyť přeci by je měli mít už na letišti a poslat zpátky. Takhle, já nevím nic o CIA, ale mám doslova načteno a jako z, do, z dobré literatury, jak to vydá v FBI. A zdá se, že FBI je v tuto chvíli absolutně infiltrována, to znamená, že není schopná fungovat tak, že by se prezident Spojených států, jak by to mělo být, a ona by dělala nějaké úkoly. Je to tak, že jedna jedné strana je infiltrovaná džihadisty a opravdu jsou tam ti lidé spjatí s džihadem až, až po nejvyšší příčky. Dokonce to jde tak daleko, že dneska, když v FBI mají třeba nový manuál pro výcvik agentů, tak mezi skupinami, které musí ten manuál nejdřív zkontrolovat, jestli teda agenti můžou pro to cvičit, je CAIR, to znamená Rada pro americko-islámské vztahy, yeah. což je fakticky americká pobočka muslimského bratrstva, která dneska kontroluje všechno, co, co dělá FBI. A podobně z druhé strany, zjevně tam jsou Sorosovy lidé, jsou tam lidé z podobných nátlakových skupin, jsou tam ty místy radikální nomarxisté yeah. a zase mají to obsazeno skoro až po ty nejvyšší pozice. Takže já neznám CIA, ale FBI není schopná v tuto chvíli. Vůbec nějak pomáhat k zajištění bezpečnosti je sama rozervávána. Jenom na odlehčení, opravdu to není vtip. Byl film v televizi, kde vybrali nejlepší ostřelovače, ten byl bílý. Tak samozřejmě podle těch tradic, tak si museli vybrat k sobě černého, který byl afroameričan, a spolu byli vysazeni v Srbsku a tam měli spojku a ta je oblekla do vesnických šatů. Jo? A teď ten bílý s tím černým američanem ve vesnických šatech jdou po městě a ten bílý mu říká, nemluv, ať nás nepoznají. Jo? A vrcholem všeho bylo, když konečně je teda chytili, že tak ten srbský velitel drží to Američana pod krkem a říká, že tě poslali Rusové. Tak jsem říkal, no oni už ani neví, Prostě, jak se ve světě točí kraviny. Jo. Ano, to ano, strašné. ano. A zase se dostáváme k tomu, jako jsme už dneska zmiňovali několikrát i v uplynulých dílech, hmm. že lidé se nedostávají nahoru tím, že jsou dobří, že budou nějaký výkon, nějakou statečnost. Oni se dostávají nahoru tím, že nedělají problémy, že poslouchali, udělali všechno, co se po nich chtělo, no a potom jsou to má takové výstupy. To hmm. znamená, no prostě stupidita a neschopnost pomáhat bezpečnosti vlastní země. Právě, když člověk vezme ten Brusel, jo, kde jsou prostě luxusní platy, to je prostě slonovinová věž, veškerá péče, od pedikury přes kadeřníky, stravu, všechno, že Královské peníze. Tak ti lidi, kteří tam jsou a pracují, tak prostě mají samozřejmě touhu si tohle udržet a naopak ještě třeba získat víc vlivu, víc moci. No, a mají děti, takže budou chtít pro děti místa, pro bratrance místa, takže se budou rozrůstat. A samozřejmě běžný člověk to vidí, student, a řekne si, mým snem je pracovat v Bruselu. Ano. Jo. Takže pochopitelně tím pádem je ovlivněno myšlení. Jo. Jaký národ, jaké Česko, prostě jsme globální, půjdu do Bruselu, budu se mi dobře, jo. A když je to, co budou mít dobře, tak to je správně. Ano. Jo? To je hrozné myšlení. Je, je to hrozné a co horšího, ono to samozřejmě nebude fungovat. Já mám pocit, že kdyby všichni lidé, nebo všichni mladí lidé, kteří žijí v České republice a myslí si o sobě, že budou jednou pracovat v Bruselu, kdyby tam opravdu měli nastoupit, tak Brusel musí každý rok se zvětšovat o 200 tisíc zaměstnanců jenom kvůli té České republice. Je. A to si vezmeme, že je celá Evropa. To znamená, že naprostá většina z těch, z těch mladých lidí, kteří žijou v Praze, Strakonicích, Vodňanech, Šumperku a kdekoliv jinde, kteří vzhlíží k tomu Bruselu a říkají: Tam bych jednou chtěl bydlet, tam bych jednou chtěl pracovat, tak vznešený já chci být, nemají fakticky nejmenší šanci se tam dostat. Já se proto v té knize hodně zabývám tím, že říkám: Pojďme těm lidem otevřeně říct, že tu šanci nemají, ale musíme jim také nabídnout něco jiného. Yep. Musíme obnovit vizi samostatné země, kde budou dobrá pracovní místa kde se bude snadno schánět bydlení, kde se lidem bude dobře žít. A to jim nabídneme jako, va, jako variantu vůči tomu, že se budou pořád ponižovat a pořád nějakého Bruselu. No, když to vezmeme z ryze ekonomického hlediska, tak uh, ty mnohé firmy evropské, nadnárodní, velké, opakují stejné chyby, co dělali američané. Vlastně američané dávali výrobu do Taiwan, Korea, Hongkong, Hong Kong. A vlastně oni pak v té druhé, třetí vlně začali mít vlastní firmy a dneska oni jsou technologicky vyspělejší a vyrábějí jejich firmy pro američany. Že? Ano. A tady děláme tu samou chybu, že ty firmy jako uh, velké vezmou třeba výrobu z Česka, protože se jim zdá, že uh, výroba, když to dají do Číny, tak na tom vydělali 10 centů na výrobku tak si takhle spočítají, dají to do Číny a nech, pak se ne, nemůžou divit, že za pět let, nebo možná dřív, lepší výrobky podobné, které vyrábí, oni budou z Číny do Evropy a oni zkrachují. Že jo? Čili to je tak krátkozráká politika. Jo? E, převádět tu výrobu jenom kvůli pár centům někam jinam a nenechat i v Evropě. Jednoznačně ano. Já je zase se tu knihu, jak jsem mluvil o tom, že byl nějaký starý svět, který ještě v těch 80. letech víceméně fungoval, a ty nový globální, ale taky jedna z těch podstatných změn je v tom, že tehdy to bylo tak, že když byla strojírenská firma, tak ji opravdu řídili strojaři. Když byla potravinářská firma, hmm. řídili experti na potraviny. Dneska je to tak, že v podstatě všechno řídí účetní nebo finanční experti, a často dokonce je to tak, že ten finanční expert už ani nesedí v té firmě, dokonce už ani nesedí v té korporaci, sedí v nějaké bance nebo investičním fondu a řeší jednu jedinou věc, potřebuje výkaz ziskovosti. Takže je to vlastně celé o tom, jestli se dá vyrobit výkaz ziskovosti a s tím souvisí druhá věc, že i ty nejbohatší korporace přestaly řešit svoji budoucnost. Jo, řeší tenhle kvartál, yeah. uděláme zisk, dostanu, já dostanu manažerský bonus, příští kvartál je nekonečně daleko. A co bude za rok, No to je, to je věčnost. Hmm. Takže aby přemýšleli o tom, jaké důsledky to bude v horizontu pěti let, toho nejsou schopni. No, další věc je taková zajímavá, že státy jsou předlužené šíleně, že jo, ať už je to Itálie, Španělsko, Spojené státy, Japonsko, to jsou vlastně, kdyby to byl člověk, firma, tak už je v exekuci dámy, ano, ano, Že? Jo? A přesto je na trhu přebytek peněz, protože banky se předbíhají v nabídkách půjček, opravdu s nízkými úroky, dokonce bezúročně. Jo, čím je to? Na jedné straně e, předlužené státy a na druhé straně přebytek peněz. No, ono tady především jde o to, že to není tak, že ty státy by si půjčily na něco, co opravdu potřebovaly ty státy nebo jejich obyvatele. Ono to většinou tak, že ty půjčené peníze se vyhází někde z okna. A teď tady vznikl ten stav, že lidé pracují, platí daně, ale z jejich daní se neplatí nové silnice a, a školy a nemocnice ne. a to, co by se mělo platit z daní, a třeba ostraha hranic. Z jejich, z jejich daní se udělá to, že se to vrací nebo takzvaně vrací nějaké bance. To znamená, ne. že vlastně tady vznikl gigantický přerozdělovací mechanismus. Jedni pracují a platí daně, druhý sedí v té bance a schrabují zisky, a ty podmínky jsou vždycky nastaveny tak, že ten dluh, ať se splácí jakoliv, vždycky roste. To znamená, že ta banka má více a více peněz z toho státu a ten tok peněz se zrychluje a zrychluje a ať budeme platit jakékoliv množství daní, nikdy to ty banky neuspokojí. Takže není to příznak nějaké ekonomické krize? Je to rozhodně přízrak, příznak nejen krize, ale totálně nezdravého fungování ekonomiky já zmíním ten bankrot, který ty si, nebo osobní, osobní bankrot, to, říkal to. si. Protože o tom to je. To, co je na naší době divné a nezdravé, je to, že státy nekrachují. Jo, Rakousko-Uhersko za 19. století vyhrálo tři státní bankroty. To znamená, že třikrát došel takový bod, že rakouský si řekl, nejsem schopen splácet svoje dluhy, vy banky, které jste si koupili státní obligace, tak o ně přicházíte, nedá se nic dělat. A to není otázka jen Rakouska, Uherska, to se nám měla Francie, Španělsko, v podstatě všechny evropské státy. Ještě po druhé světové válce se takhle řešily některé válečné dluhy. A my jsme tohle jako úplně ztratili, to, že něco takového by mohlo existovat, a obávám se, že k tomu bude muset vrátit, že ty jsou ty podmínky nastaveny tak, že ty současné dluhy se vůbec nedají vrátit. A viděli jsme v letošním roce, kdy zase Česká republika si na sebe nabrala nějakých půl, kolik to bylo, půl bilionu korun dalších. Že, že to vůbec nesouvisí s tím, že byste tady budovali nějaké mosty, nebo vytvářela nová pracovní místa nebo cokoliv jiného, že to je jenom, že se pošle kamsi do ciziny nějaké peníze a někdo máme půl bilionu důch, a je to takový důh, který už se nikdy nedá vrátit. Mm -hmm. Já myslím, že bychom se měli vrátit těm státním bankrotům. No tam je taková past, s velmi vnadnou kořistí, kterou nachystal pan Sereš, že vlastně půjčí si člověk těch 700 miliard eur, nebo Evropská unie, a bude splácet jenom úroky. Čili nikdy ten základní kapitál. No Ale to přece znamená, že budeme navždycky platit. No přesně. To je nejšílenější úplně. No jo, ale teď uvahy těhle politiků, kteří jsou u moci, si řeknou, tak přeci ten stát neděkám zkrachovat, no to si radši. Udělám tuhle variantu, že si půjčím a budu splacit jen úroky a co bude za deset let, no to už třeba nebudu uvládnit, že jo? To je totiž to, že já bych řekl, ten hlavní problém je v tom, že ty banky získají příliš, příliš mnoho politické moci. To znamená, kdyby se dneska tady našel nějaký v České republice minister financí nebo premiér, který by řekl, příští týden vyhlásíme státní bankrot, našim občanům, kteří by také v o peníze, tak se majetky do 10 milionů korun, nebo úspory do 10 milionů korun. Jo, to jim prostě dáme, to jsme schopni uhradit. Dobře, kdo má 300 milionů korun, tak o něco přijde, ale to je prostě život. A banky přijdou o všechno, ty zahraniční. Yeah. Což by bylo logické, bylo by to ekonomicky rozumné. Ale pokud by to řekl, tak co se stane? Že tisíc neziskovek najednou proti němu vystartuje, všechna média proti němu vystartují, v jeho vlastní politické straně všichni budou proti němu. A to je to, že ty banky pořád mají takový vliv, že jsou schopni zabránit tomu, aby se státy bránily. To už bylo v tom roce 2008, kdy vlastně myslím, že to byly kyperské banky, které v podstatě umožňují daňové uniky. Mm. Tak byly na krách a my jsme, my jsme je sanovali. Ano. Státy, které ty banky v podstatě okrádají, tak je ve finále sanovali. To je prostě kanibalismus šílený. Ale zase na druhou stranu je tady ten krásný případ Islandu. A já v mnoha věcech dramaticky nesouhlasím s tím, co dělá islandská vláda, ale tohle si myslím, že bylo dobré. Ona prostě fakticky vyhlásila státní bankrot a řekla, že zahraniční banky, které mají investice na Islandu, o ně přicházejí. Ty banky se vstekaly, vyhrožovaly Islandianům, ale nakonec nestalo nic zvláštního. My jsme tu měli tehdy jednoho z těch vůdců, který organizovali a pak zvolili, ne volbami, jako, ale vybrali vážené osobnosti do vlády, které vlastně dělali ten pořádek jo, v tom, že ty vlastně ty islandské banky spekulovali a jo, lidi z celého světa tam investovali hříšné peníze naprosto nereálně, že za nereálný úrok. Takže byl tu chlapík na rozhovoru, dá jo. se najít na cestách k sobě, možná se s ním Funguje to, dá, dá se jít tohle cestou. Jo. A on vlastně jiný takový příklad je Viktor Orbán, který před těmi 12 lety, když poprvé vyhrál volby, tak do těch všech zahraničních bank poslal nucené zprávce a přinutil ty banky, aby lidem vrátili jejich peníze a odpustili jim podstatnou část dluhů. A ty banky si se utrpěly ztráty, ale vidíme, že žádná světová banka k němu neskrachovala a Maďarům se zase tichá lépe. No? To se nerado vidí, tohle. Dobře, já říkám, nechme čtenářům. My jsme dali jenom ochutnat trošku z toho, řekl bych tak desetinu, možná, co v té knižce je. A hlavně bych řekl, je to podepřeno fakty, je to podepřeno studiemi, jsou tam odkazy na jiné studie, takže je to seriózní práce, není to povídková literatura. Ano, jsou tam takové ty drobná písmenka pod čarou, kde se ano. odkazuje na různé data, studie, grafy ano, ano. a tak. Ano. Takže každý čtenář si může tady to vzít jako základ a ověřit si, že je to pravda, že to, co se tam píše, je pravda. Jo, což dneska si mnohdy člověk ověřit těžko může. Že jo? To je pravda, ano. Jo. Takže já bych poděkoval. Děkuju. A, já no. děkuji za pozvání, líbilo se mi tady. No. A těšíme se na třetí jo. knihu. Díky.